Třinecká knihovna otevřela okna 2015, čtvrtý ročník celostátní soutěžní přehlídky o knihovnických aktivitách. Po dva dny 14. a 15. dubna se tu sjeli knihovníci a lektoři z České republiky a Slovenska, aby představili nové formy práce s dětmi v knihovnách. Je mi velkou ctí vás přivítat u nás v Třinci v nové knihovně, u nás v Třinci okna, protože mám pocit, jsem přesvědčena o tom, že práce s dětmi je jedna z nejstěžejnějších a nejklíčovějších aktivit, které knihovna vůbec, ne naše, ale obecně knihovny, kterým se věnují. Dobré dopoledne, já se omlouvám, že jsem tady tak narychlo byl vyslán, že měla přijít paní starostka, ale tím chci vyjádřit její pozdrav vám. Přednášky, pořady a workshopy spojovalo jedno téma. První a druhá světová válka v literatuře pro děti a mládež. Přednášející je měli za úkol podat posluchačům, žákům druhého stupně základních škol. Achtung, achtung, pozor, pozor. Hlášení městského rozhlasu Sedočan. Části bývalé Československé republiky náleží od 16. března 1939 území Velkoněmecké říše a vstupují jako protektorát Čechy a Morava pod její ochranu. A zemí se šíří různé zvěsti. Zvěsti o tom, jak se Němci chovají, jaké páchají zvěrstva a krutosti. Mizí sousedé, ztrácejí se židovští sousedé, nikdo neví kam, co se s nimi vlastně děje. A my jsme teď v roce 1943 a z vás teď utvořím rodiny. Jo? Zaručené zprávy o tom, že se Sedlčansko bude vystěhováno. Benešovsko je právě v procesu vystěhování a šíří se, že možná dojde i na Sedlčansko. Některé jiné strany říkají, že Sedlčansko rozhodně ne, že to z toho bude vynecháno. A nikdo neví, co si o tom vlastně má myslet. Každá vaše rodina teď dostane informace, které se jí podařilo získat. Všechny rodiny mají stejné. Po vás budu chtít, abyste si je pročetli a řekli, který zdroj těch informací považujete za důvěryhodný. Komu byste z nich věřili? Je to jasný? Jak se vám dnes prezentovalo a jaké máte postřehy z dnešní lekce? No, když pomenu trému, že jsou to děti, které neznám, se kterými jsem se doteď neviděla, protože tím, jak dělám pravidelně lekce v Sedlčanech, tak samozřejmě ty třídy jednotlivé už znám. Takže, že to jsou úplně neznámé děti a že tady je publikum knihovníků, tak je to samozřejmě takové jako těžší. Na druhou stranu, po chvilce to člověk přestane vnímat a vnímá už jenom ty děti a soustředí se prostě na to, co po nich chce. A to reagují v podstatě opravdu velmi obdobně jako u nás, že by byly zrovna povídaví, tak to se říct nedalo, ale rozhodně si nestěžuji. Bylo to dobrý, bylo to nějak objektivní, aspoň jsme se tady něco dozvěděli a jsem ráda, doufám, že se to bude nějak kdy opakovat. Bylo to určitě dobrý a doporučuji to všem. Tvoje bezprostřední pocity po lekci? Tak cítím se tak trochu jakože tak zvláštně, no. Potom, co ty rodiny prožívali a tak to cítím jako tak trochu za ně. No, bylo to super, jako. A co na tom bylo? Jsme se museli třeba vystěhovat a tak, jako si to uvědomit třeba, že 8 lidí v jednom pokoji, je to také divné. Okna každoročně pořádá Klub dětských knihoven Svazu knihovníků a informačních pracovníků, tentokrát ve spolupráci s knihovnou Třinec za podpory Ministerstva kultury České republiky. Proč zrovna toto téma padlo? To téma letos je výročí vlastně konce druhé světové války, takže to téma určitě se nabízelo jako vhodné. A taková výzva, protože nic takového ještě nebylo nikdy, takže výzva. Cílem soutěžní přehlídky je představit a ocenit nejlepší pořady pro děti a mládež, které by se měly stát zdrojem inspirace pro ostatní knihovny. Je to úžasné a inspirativní, protože my pracujeme všichni vlastně jako dětskaři na vlastně postu dětských oddělení, kde podáváme informace dětem a tohle to je velice těžké téma a všichni to mají úplně úžasně zpracované, takže je to opravdu inspirativní a je to velká pomoc prostě pro každého, kdo vidí a může se takhle inspirovat vlastně nějakými pořady, kteří vytvořili kolegové. Tak přišlo mi to jako zajímavá příležitost potkat se jako s knihovnickým světem, s nějakou širší knihovnickou jako skupinou lidí tady z republiky. Tři třídy starších žáků ze tří třineckých základních škol přišly naslouchat soutěžním týmům ze 7 knihoven. Kromě nich tvořilo publikum také na 60 knihovníků z České republiky. Inspiraci čerpali také z workshopů, které pro ně organizátoři připravili. No, tak byla to velmi zajímavá lekce. No a tak ve všem spousta nových informací a tak. Určitě jsem se dozvěděla plno nových informací a jsem ráda, že jsem tady.
Po nultém ročníku knihovny Václava Čtvrtka v Jičíně v roce 2011 se celostátní přehlídka konala také v knihovnách v Chrudimi, Brně a Hradci Králové. Po 5 letech od založení tohoto soutěžního klání se k organizátorům přidala knihovna Třinec, která doposud získávala uznání porotců jako soutěžící. Že proč se Třinecká knihovna rozhodla přidat se k organizátorům Oken? Tak těch nápadů, proč je několik hned? Určitě je tady nová krásná knihovna, kterou máme a kterou se chceme pochlubit všem. A taky, že máme výborný tým, který rád přijímá výzvy. A tohle byla výzva, takhle jako velkou akci jsme tady teď měli vlastně už, ale je to něco nového. Rádi se koukáme na jiné knihovníky, jak pracují, rádi se inspirujeme. Třinecká knihovna v posledních letech připravovala až 200 pořadů ročně, které zhlédlo na 4000 dětí. S otevřením nově rekonstruované větší knihovny se zájem o dětské pořady ještě zvýšil. Někdy knihovníci zvládnou i 6 lekcí za den. To bude teď pro nás bezva, že se můžeme inspirovat, můžeme i převzít klidně celý program a nabídnout příští školní rok škole. Vítězem Třineckých oken 2015 se stala knihovna ze Sedlčan, která se věnovala tématu násilného vystěhování tamnějších obyvatel během druhé světové války. Cíl bylo možná opravdu zaměřit se na region, protože mám pocit, že ačkoliv se ve škole učí druhá světová válka, prostě se všemi posuny front a se všemi pakty a dohodami a vším tím okolo, tak ten region z toho potom trošku vypadává, protože už se tam někdy úplně nevejde. A co jsem to konzultovala, anebo co viděli dějepisářky od nás ze škol, tak ty byly nadšené, že prožitková hodina právě na region a na vystěhování jako takové, že je výborný nápad a chtějí to pro další roky, pro další třídy. Cenu poroty i diváků získala knihovna z Plzně díky svému lektorovi Martinu Ouřadovi. Tak já jsem hlavně nadšenej z takového entuziasmu tady kolem, jako z těch setkání s těma lidma a z toho, že vidím, že mají zájem opravdu na tom oboru aktivně. To je pro mě asi největší přínos, taková atmosféra a nálada tady. Pro mě to bylo opravdu hodně inspirativní, protože na každém knihovnickém setkání, prostě, kde se sejdem, tak člověk načerpá jednak hrozně moc energie, spoustu nápadů a má prostě chuť začít realizovat nové věci, takže letošek byl fakt povedený, opravdu skvělej. Po 2 dnech přednášek, workshopů a lekcí Třinecká okna skončila. Na další 5. ročník přítomné pozvali knihovníci ze Sedlčan.